Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme 10. díl naší série Euro Truck Simulator 2. Jsme tady v krásné slunné Barceloně a dneska si zajedeme další náklad. Takže jdeme se podívat rovnou do nabídky zakázek. Jak děkuju moc, že sledujete prostě tuhle sérii, je to úplně bombastický, že už máme 10. díl. Taky je, ale dá se říct, škoda, že máme teprve tady projetou jenom Itálii a teď jsme dorazili do Barcelony, ale nevadí. My si tady teda dáme asi nějaký externí zakázky rovnou, podíváme se, co je tady v nabídce. Chtěl by to něco dlouhýho. 773 km, double návěs, vypadá to fakt suprově, já si myslím, že to asi dáme. Je to za úplně suprový peníze, je to křehký náklad, dostaneme 784 tisíc korun, což je úplně, dá se říct, skoro stejně, co máme teďka, takže asi jo. Jinak, jeden fanoušek mi do komentáře psal, že mám si možná nastavit měnu do eura třeba, nebo ne třeba, ale určitě do eura, do čeho jiného. Takže bychom tady neměli český koruny, ale eura, tak si když tak mě již tak prosím dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Za mě jsou v pohodě jak koruny, tak eura, já s tím problém nemám, ale samozřejmě kdyby někdo z vás si přál a víc si vás přálo, že mám prostě dát tam z nějakého důvodu eura, tak tam dám eura. Každopádně nebudeme to protahovat, dáme tady tenhle double návěs, elektronika, povezeme teda elektroniku, je to kolik? 13 tun a je to za 750 000, takže úplně paráda. Zdaleka nejlepší hodnota za kilometr tady, co se týče téhle zakázky, takže OK. Budeme si muset nejspíš trošku pro ten náklad dojet, ale to vůbec nevadí. Tím, že je to externí zakázka, tak tam platí ten zbývající čas pro tu zakázku, co je jako reálný čas, to je reálný čas, není to herní čas. Takže když bude potom tma, když se bude stmívat, bude večer, aby jsme nejeli v noci, tak já bych třeba, bychom se někde vyspali na nějakém parkovišti. To bych asi viděl jako dobrý řešení. Tak, OK, tak odbrzdíme. Jo, úplně jsem se těšil a vlastně si tak uvědomuji, že to je dneska náš první double návěs, takže je paráda. Tady ještě máme Teslu model Y, to už jsem říkal v minulém díle, že to je teda novej model pro AI dopravu. Asi to už můžeme rovnou, že tam nikdo nejel v tom pruhu. Trošku se nám to zhouplo. Tyjo, takhle tady skrz kruháčem vede jako železnic, tak to je ale hustý, to jsem ještě neviděl. V téhle části Barcelony jsem asi ještě nebyl, no. Jinak tohle, to jsme vlastně řešili minule, já jsem to nezjistil. Já nevím, jestli tohle není náhodou teda asi nejnovější DLCčko, co vlastně vyšlo do Euro Truck Simulatoru. Ale je to možný, každopádně je to jedno z těch úplně nejvíc propracovaných. Jako fakt, tady je takový ten standard úplně vidět toho ETSka prostě, jo, ten moderní standard. Tak, na kruháču hezky, teď to můžeme maličko řezat ty zatáčky, když jsme bez návěsu. Kam jedeš? Tady, jen doleva, sorry, malám jsem jel blbě, my tam mají 30, aha, OK, a my taky, aha, tak možná bych si měl dávat trošku pozor. 50, nikde nic. Trošku prázdnější to tady je, možná bychom si někdy do budoucna mohli zvednout intenzitu dopravy.
Protože ono to pak hned vypadá úplně jinak. Tak, tady tomu trošku šlápnem. Aha, my stejně potřebujeme na druhou stranu. Takže tady hned sjíždíme a jenom se otočíme. OK, takže se takhle hezky otočíme. A nebyl tam nějaký? Neodbočil jsem blbě, ale ne, já si myslím, že ne. Že tam prostě asi nebyla možnost se rovnou připojit na ten druhý směr. OK. Možná proto takhle měli tady vyřešený. Nevím, proč jsem teďka jel do tohohle pruhu. Nevím teď úplně. Jinak s těma externíma zakázkama můžeme jenom 90 za hodinu, ty jsou prostě rychlostně omezený. Ale jako ono stejně 90 je maximální povolená rychlost pro ty kamiony. Všude tady, takže to je jako úplně jedno. Ale že to prostě ten trak jako fyzicky víc nejede, jo, takže... A i kdybych se víc jak snažil, tak ten trak prostě 90, víc jak 90 nepojede. My už zase sjíždíme rovnou tady. OK. Dneska si teda trošku zajedem, no. Dneska to asi bude opět dlouhý díl. Ono já totiž vždycky řeknu, že to video bude trošku kratší a má to ve finále 40 minut, takže... Takže když dneska říkám, že to bude dlouhý, tak to bude asi fakt dlouhý. Tak tady máme 80, OK. Škoda, že v těch externích zakázkách si nemůžeme konfigurovat ty tahače, teda tahače, ty návěsy, ve kterých budeme vozit ty zakázky. Když si totiž jedete pro nějakou zakázku, normální, ne externí, tak přijedete do té nakládací firmy a nebo do toho místa té nakládky a tam si můžete zvolit, v jakým typu návěsu to třeba povezete, jo. Takže když je to double návěs, tak tam jsou různé konfigurace. Je tam právě třeba ten B-double nebo klasický double návěs, jo, s tím malým přívesem na koncu. Takže je co tam jako větší možnosti a člověk si třeba zajezdí s víc typem těch návěsů. Tady u externích zakázek je to prostě daný. V tom menu si to nemůžete nějak zvolit, ten typ toho návěsu. A i to vlastně jenom potvrdíte a už si jenom pro ten návěs jedete, jo, takže pro ten náklad. Takže tam to fakt nejde bohužel nějak měnit. A neviděl jsem tam žádný B-double, ale jako tady tohle byla tutovka, protože to je fakt za dobrý peníze. Když si vezmu, že my máme 785. Jo, 785 tisíc a za tu zakázku dostaneme 784, tak to je masakr, jo. Prostě zdvojnásobíme prachy jenom za jednu zakázku, to je super úplně. Jinak viděl bych to aj tak, že pak to nějak budeme směřovat trošku asi do Brna a koupíme si vlastní návěs, protože když si ho teď koupím, tak on se mě automaticky hodí do brněnské naší garáže, jo, takže si koupíme pak někdy návěs a až budeme v Brně a ten návěs si tam pak připojíme. Tak opět mě nedal přednost, že jo? Jasně, no. To už nebudu řešit, vole. Tak tady pomaličku už, jo, my jsme tady. OK. Ty vole.
Mám se naboural do brány, super. Jo, tady byste normálně přijeli. Tady bych normálně přijel. Mačkl enter, že si chci prostě tady potvrdit, vzít tu zakázku. No a... A mohl bych si vybrat typ toho návěsu, jo. Takže vidíte, že my dneska taháme takovou velkou krávu. To je vlastně standardní návěs. Ještě s malým přívěsem. Nebo s kratším přívěsem. Já se tady jen otočím a najedu tam potom z druhé strany. Jo, vytočím to, jo, asi jo. A tady to nevytočím. Jo, vytočím. Říkám, není to ten B-double? Což je trošku škoda, ale jako tohle je taky sranda, jo. A ono stejně ve finále pojedem většinou po dálnici, takže ono je to jedno na dálnici. Žádný úplně extra zatáčky nejsou. Tak, mám se trefit na točnu krásně, to by bylo fajn. OK, tak šup. Padni tam. Ne, ještě trošku. Takhle. Jo, už jsem slyšel cvaknutí. Tak, OK, jdeme si připojit návěs. Ty brďo. No konečně, podíváme se na to ještě tady s volnou kamerou. To je pěkná soupravička. Si asi udělám rovnou screenshot, protože jak říkám, ono je to prostě fakt super. Úplně jsem se na to těšil. Když přidali ty dubly, tak to byl velký boom, no. Totiž kdysi dávno, když ETSka se ještě ani nevydali, ta hra, tak on ten double byl na nějakých screenshotech. Já si pamatuju, že byl na nějakých screenshotech ze hry od vývojářů. A nakonec tam ten double nebyl a přidal se tam až o XX verzí a X let jako později, jo. Takže to je velká věc a tady můžete vidět, že je to připojený takhle k tomu návěsu. Ten přívěs, takže prostě paráda. Zatáčí se s tím maličko hůř samozřejmě, jo. Ve hře si můžete jinak povolit, to je taky důležitý říct, když máte zkušený parkování nastavený, jak máme třeba, jak mám tady já nastavený, jo, to zkušený parkování, to znamená, že s těma návěsama parkuju normálně, ne že jenom někam přijedu a zmačknu enter, ale normálně musím couvat k rampě, tak to je defaultně vyplý a nejde to nikde jako aktivovat. Parkování tady s tím double návěsem, jde to aktivovat v konzoli. A já teď úplně, jestli je to G double, to bude nějak G uset, to bude nějaký parking difficulty, to nechcem. Nějak to jde. Já když tak chviličku zkusím to zjistit a možná bychom si to změnili, ať máme trošku srandu na konci videa. Takže jsem na to přišel, je to, změníte vlastně v konzoli G, simple, počkat, já to musím znovu, takže G, simple, parking double, můžu to vlastně myší doubles, ano, a měl bych dát na hodnotu 0. Tak. A už bychom teďka měli mít
zkušený parkování tady s tím doublem. Takže jakmile přijedeme na vykládku do firmy, tak bychom měli mít to zkušený parkování tady s doublem, což ty brďo, tak na to se nejvíc těším. Tak, ale tady už teda jo, jako jede se s tím v pohodě, ještě se podíváme zvenku. Jo, takhle se to láme. U nás musí mít člověk na to prostě speciální povolení. Mám pocit. A nebo se s tím legálně bez povolení může asi jenom na nějakých vybraných úsecích. Ale takový double prostě nemůže u nás všude. A hlavně musí mít člověk maják. A ten maják by měl být asi vlastně jak na střeše traku, tak na tom zadním přívěsu. Ještě si udělám takhle. Ještě si tady udělám takhle screenshot. A už potom jedem. Tak. Asi jako takhle. Tak, super. Tak, a už to nebudem zdržovat. A jedem. Takže vezeme 13 tun elektroniky. A jedeme do Lyonu, nebo Leonu. Leon. Seat Leon, jasně. Vezeme double. Mám to rád prostě, jo, takovou challenge. A tohle jako v určitých situacích je prostě challenge, no. Říkám, takhle ani nepoznáte, teďka vůbec nepoznám, že vůbec mám za sebou něco delšího, ale člověk, když se pak dostane do nějakého města, do nějaké ostřejší zatáčky, tak už to jako pozná, no. Ještě jsem se chtěl podívat rychle na tu mapu, kudy pojedeme, takže to jsou všechno dálnice. Ono to jako není zas tak, nebo dobře, asi to je trošku dál. Jo, tohle jsou prostě, to jsou všechno dálnice, ono totiž tady těch okresek moc ani není upřímně, jo. Tady je třeba nějaká okreska, sorry, a tam bychom se, tyjo, tady to vypadá zajímavě, ne? Co? Nepodíváme se tam. Jakože bychom si dali trošku tady okliku, kolik to je? 779. To je jako podle mě úplně jedno. Jo, to je prostě, to je to stejný, tady prostě sjedem, tady sjedem, jo, dáme si aspoň trošku tady k tomu Lyonu, dojedeme po okresce nějaké, to by měla být okreska, ne? No, tady ne, ale tady je to okreska, super, tak aspoň trošku ten španělský venkov prostě pocítíme, úplně se na to těším, ty jo. Počkat, tady už někdo zatáčím doleva, zase jako pomalu, jo. Tak, OK, tady zatáčím. A tady teď uvidíte, jak moc to vybočuje. Takže návěsem už jsem... jako vybočuje to, jo, člověk si na to musí dát prostě bacha, no. Trošku se s tím budeme možná do kopců trápit, protože 13 tun je taky už docela dost. Na náš trak aspoň, to jo. Teďka vlastně, že tady musím si najet úplně až k tomu obrubníku, abych nenajel tím přívěsem do druhého pruhu. A i tak jsem byl už vlastně na té čáře, takže jo, vybočuje to prostě trochu, no.
co nás nepustíš, OK. Tak a dostali jsme se tam v pohodě. Tak tady ještě není úplně dálnice, ale máme tady teda 90. A nebo by to už mělo být dálnice? Tady nevím, jestli tohle byl nějaký bývalý odstavný pruh tady napravo od nás, anebo... Nebo jestli... Ne, tak to je normálně silnic, OK. Pozor. No, moc stejně dlouho nepojedeme tady tou rychlostí, protože tady zase se budeme napojovat na jinou dálnici. Cože? Jak to? Teď tam mám ukázaný... Aha, 80. Tak už jsme dostali pokutu. Paráda, ty vole. Takže dneska už jsme přišli o dost peněz, protože ještě tam kvůli tomu blbcovi, co do nás nabořil zase na tom kruháču. Já tam budu muset nějak vždycky na to myslet, protože ono podle mě, jak ten kruháč byl široký, tak to ta hra bere jako, že to je dvouproudový kruháč, ale tam, jak jste si mohli všimnout, žádný ty středové čáry nebyly, takže já to beru jako jednoproudý klasický kruháč a ono prostě bohužel ta hra to bere asi jinak, no. Takže tam je potom možnost jezdit víc tím vnějškem. Asi to je jako jediná možnost, nevím, co jiného by mě mělo napadnout. Aha. Tak my můžeme jet tady v tomhle, nebo nemůžeme v tom pruhu? Ne, nemůžeme. Takže tady musíme přejet doleva. Tak teď jedeme už více jak 80, tak si tady dáme tempomat tady na tu rychlost krásně. Tuhle rychlost, když budeme udržovat, tak si myslím, že to je akorát. Tady můžeme vidět, že stavějou zbytek nějaké dálnice. Hustý, hustý. OK. Jinak v základní hře taky nejezdějou ty doubly jako AIčka, takže je na to modifikace. Ta samozřejmě už existuje. Tenkrát jsem ho zkoušel a musím říct, že je jako hodně povedená. Ty auta potom, nebo ty traky s těma double návěsama tady úplně běžně potom jezdí. Akorát já jsem si u teda Porta de Barcelona. Já jsem si u teda nestáhl, takže to mě trošku štve, to jsem si mohl stáhnout, ale ono totiž si myslím, že to ve finále pak jezdí úplně všude, což jako taky není dobře. Ono totiž všude jako jezdí ani nemá a nesmí, jo. Ale možná už existuje nějaká modifikace, že se ty traky s těma double návěsama spawnují jenom v určitých regionech, v určitých zemích, protože to je podobně jak s policejníma autama. Já jsem se teď vlastně divil, co je, proč to brzdí, a my tady máme ten adaptivní tempomat, takže hustý. OK, my pojedeme tady na ten automat. Tady vlastně máme ten adapťák, no tak to je dobrý. Jinak co je taky ještě, na co je potřeba si dávat pozor při tom double návěsu, tak je předjíždění, že jo. Když totiž někoho předjíždíte nebo se připojujete do levého pruhu, je pravda, že ty auta zpravidla vám udělají jako místo, když dáte blinker, tak vám ty AIčka tam nechají prostor, jo, dostatečný na tu celou vašu soupravu. Ale samozřejmě jste o nějaký, nevím, kolik to může být, třeba o 10, o 12 metrů další, a je potřeba s tím počítat, no. A i při tom předjíždění, takže to taky několikrát nedocházelo a pak jsem se divil. Tady nám to sice navigace nehlásí, ale jedeme asi teda doprava. Asi určitě.
ještě pro testování zapnu navigačku, zvuky a máme tady někde hlasovou navigaci, dáme si tam češtinu paní Romanu. Všechno je připraveno, můžeme jet. Super, tak zkusíme. Uvidíme, jaký to bude. Protože no, jako může se stát, že někdy zapomenu na nějakou odbočku a takhle bych to měl, že jo, připomenutý, že máme někam odbočit, takže jako super. Zkusíme. Já jsem si u nikdy nezapl, tenkrát na zkoušku, když ho dali do té hry, tak jsem to jako zkusil, ale nějak jako mě to přišlo trošku zbytečný. Ale teďka je pravda, že by to mohlo aspoň trošku okořenit to video. Tak uvidíme, jak to bude fungovat hezky. Nebo nebude. Ještě 659 km. Tyjo, to už jsme ale ujeli docela dost. Tam je nějaký město, který jenom takhle jako vystupuje pár silnic a končí. Ale zajímavý. Jo, díky. Tyjo, až se nás skány a z toho úplně zalekalo. Blbec. No aspoň tady nejsou žádní levoproudaři, že jo? Všichni tady hned poctivě doprava. Držte se vlevo. Držte se vlevo, Dobrý. Teď moc nechápu, proč to brzdilo, co to bralo. A ty náhodné nerovnosti jsou taky suprový teda. Jak se ten kamion celý prostě pohupuje, je to takový fakt realistický, je to hodně dobrý. Celkově oni přidávají prostě tolik věcí, co jako dávají fakt smysl. Úplně bombastický. Jinak taky mě napadlo, když budeme mít takový delší trasy, tak třeba by někoho z vás nemuselo bavit to, že je tady takový ticho, tak abych i já měl víc témat k bavení, tak třeba pište mi nějaké otázky do komentářů, já vám je rád zodpovím vždycky v dalším videu, není problém vůbec. Jeden fanoušek mi tam teda psal, tím moc zdravím a děkuju, že sleduje videa, ale psal tam, že mám spíš jezdit než kecat, ale mi to zase přijde takový, že by tady bylo až moc jako ticho a moc nuda. Přece jenom myslím si, že ta komunikace je taky jako důležitá v tom videu. A co si budem, nedá se furt komentovat tady nějaký scenérie, já v každém videu říkám, že to je tady strašně úžasný, tady to třeba úžasný zas tak není, nebo jako je, jo, ale ne tolik. A tam se nám to nějak štosuje, teda to se mně nelíbí. Aha, tam jsou zase, OK, tam je zase míto.
To furt jenom prachy by chtěli, tyjo. Necháme ten tempomat pracovat. To teď tam nějak poskakuje. No, radši ho vypnem. Tyjo, kdo se má furt rozjíždět, to je hrozný. ...1414 korun. Tyjo, za chvilku budeme už najíždět... Je to tak, to je u té Zaragozy. Tak už budeme najíždět na tu okresku a to bude víc zajímavý, protože tady ty dálnice teda musím říct, že jsou fakt nudný, to mě to jako taky teda moc nebaví, jo. A je tady hodně sucho, já jsem nevěděl, že ve Španělsku, já jsem nikdy ve Španělsku nebyl a je tady fakt jako sucho prostě všude. Tak někde v Africe, jo. Tam mají i ty krytý stání pro ty auta a to vypadalo jak takový ty krytý stání pro ty elektromobily zároveň, že se to tam dobíjí, protože ty střešní panely jsou vlastně jako fotovoltaika, což je teda hodně hustý. Jsou prostě klasický fotovoltaický panely a to je strašně chytrý, jo, protože zároveň vám to vlastně stíní na ty auta, ale prostě sbírá to elektřinu pomocí pomocí vlastně té fotovoltaiky, jo. To je úplně chytrý, ale zase chápu, že to musí být drahý, jo. Postavit jako nějaký větší parkoviště pro řádově třeba 100 aut, tak to asi jako musí být trošku dražší, jo. Tak a my jsme tady u té Zaragozy a to vypadá taky jako na větší město. OK. A my teď se budeme stáčet tak jako víc dolů, ale taky je to rozdělený, když se podíváte na tu mapu, tak je to rozdělený do víc částí, ta Zaragoza. Hodně zajímavý. No, teď se to bude stáčet teďka tak jako tak dolů. Tady si přejedeme do pruhu. Držte se vlevo. Takže to bude stáčet dolů a my tam za chviličku už budeme mít ten nájezd na tu okresku, takže to jsem hodně zvědavý. Doufám, že se to video nějak úplně brutálně teda neprodlouží kvůli tomu. Je pravda, že po té dálnici bychom tam asi byli o nějakých pár minutách třeba rychleji, ale uvidíme. Vpravo jako vpravo, nebo vpravo jako vlevo? Jasně, ale protože oni ty pruhy jedou každý jinam, ale vidím, že asi tady v tom levým pravým pruhu. Aha, tak ono to bylo jedno. OK. No a za chvilku si jíždíme. Tak paráda, ty jo.
A máme to 459 km, už jsme 300 km ujeli, takže ty ono to fakt jde jako docela rychle. Ty, to je pěkný most, ale. A celkově, ty jo. A vymodelovat všechny ty objekty, jo, a kolik jich tady je, že jo. Co je? Jeď. Šup. Jo, já vím, že jako hodně objektů se tady asi musí opakovat, ale třeba jako firmy, že jo, a tak dále, ale tady tyhle special objekty jako mosty a tak, to si myslím, že jsou jedineční, že jo, tady elektrárna nějaká. Tyjo, udělat model jenom té elektrárny, to jaký muselo dát jako zabrat hodně práce, tyjo, a času, tyjo. Tím na palubním počítači jsme už překročili 3000 km. No pěkně. Pěkně, pěkně. Takže kamion už je lehce zajetej, i když 3000 km na kamion samozřejmě není vůbec nic. Držte se vpravo, potom seďte vpravo. Ani nevím, kolik kilometrů jsem měl třeba nejvíc najetý na nějakým svým traku, protože jak jsem už asi říkal, tak já jsem ty traky vždycky jako měnil. Že když jsem si chtěl prostě koupit nějaký nový trak, tak jsem, ne že bych si vyměnil ten svůj starý, ale já jsem je vždycky prodal a koupil jsem si hned novej. Protože mě prostě strašně bavilo si tady konfigurovat ty tahače, no. To je taky velká změna. Proti jedničce, ETS jedničce, tam prostě člověk vůbec nemohl si konfigurovat. Bylo tam nějaké vylepšení a samozřejmě volba barvy, tam myslím byla. Ale nějaké jako vylepšení výkonu tam bylo, snad spotřeby, nevím jako jak se vylepšuje spotřeba. Ale bylo tam nějaké vylepšení traku základní, ale ne jako viditelný, jo, takže to nebylo. Pak se dělaly různé modifikace do ETS jedničky. Tam člověk třeba dal úplně jako jiný trak. A to byla vlastně jediná možnost, jak mít trošku odlišný trak oproti tomu základu, no. Ale tady v ETS dvojce to se posunulo úplně na vyšší level, jako jo. Najednou tam přibyly úplně jiný třeba nárazníky tam můžete mít, že jo. Však to znáte, to už je tam jako v ETS dvojce od začátku. Takže jako jo, hodně velký posun od ETS jedničky. Tady máme nějaký historický mostík. Co tam bylo, za nějakou kapličku nebo? Teď pojedeme, no, jaký kostel tam je, jo. A ono to ani tak klikatý nebude, ta silnice. Ono to asi povalí docela rychle, protože podíváme, no oni to Přijde jsou vpravo, vesměs takový rovinky. Tak tady máme pade. Máme to teda dodržovat. To teď mě normálně zabrnělo volant, tak jak jsme přejeli takový ty zpomalovací nebo ty upozorňovací tady ty pruhy. Hustý. To je zase nějaká starší vesnička. Tady by byl ještě pěkný screenshot, tak dobře, ještě jeden screenshot si udělám. Teď bychom to mohli vzít tak jako zezadu z toho traku. No samozřejmě ta Scania je prostě strašně hezký trak, takže udělám si ještě pak jeden i vepředu, ale... Tak a trošku to přiblížit. Takhle vždycky od země, no to jsou prostě nejlepší screenshoty, že jo. Tak asi jako takhle, co? No, necháme to takhle. Sice už jsme v jednom dílu vlastně vedli v
vezli nadrozměr, nějaký nadměr teda. Jsme měli vlastně i ty doprovodné vozidla. Ale tohle je zase úplně něco jiného, no. Ty nadměry s těma doprovodnýma vozidlama jsou jako hodně zajímavý, jo, to o tom žádná. Ale je to všechno takový připravený tam, jo, ta scenérie. Jo, máte vlastně ty rozesetý ty policejní auta u těch křižovatek. Je to všechno jako už tak jako připravený, jo. Tyjo, jak dojedem, tak se zkusím ještě podívat, jestli už nám nepřibyly nějaký nový vylepšení motorů, protože tohle je fakt katastrofa. Já jsem teď měl celou dobu plyn na podlaze a to auto prostě nezrychluje. Tady se dostáváme vlastně k tomu kruháču, jak jsem říkal, že je docela, že tam bude něco zajímavého, ale ono to teda asi zajímavý moc není. Protože tady bude podle mě někdy v budoucnu nějaký mapový rozšíření ještě. Protože tohle je strašně nevyužitý prostor. Tady to vede k nějakému kruháču, tady je nějaký náznak nějakého města. To je vlastně všechno, že? Držte se vpravo. Držte se vpravo. Tady, tyjo, ale tak tady je to hustý, ale tady nějaký bytovky. Tady nějaký komplex bytový. Jo, a to je teda Soria. Ale jsou tady nějaký, aha, tak tady je firma Triad, což je vlastně na zpracování dřeva. OK, tak je tady jedna nějaká firma. Ale prostě zdá se mi to tady strašně nevyužitý. A tady máme hořící auto. No, tak to už asi... To už se asi nerozjede teda. No. Tak, tady máme opět 80, ale teda já mám pocit, že ten kamion před náma... Či co to je? Jo, je to nějaký kamion, tak ten teda docela doháníme. Takže, že bychom předjížděli s doublem. Upřímně si nejsem ani jistý, jestli na takové okresce ten double jako tady jezdit může, jo. Ale zase jako proč by nemohl, no. Když je to prostě dovolený celkově v té zemi, tak si myslím, že ten double asi bude moct jezdit všude, no. Tyjo, tady máme 50, kdyby on nejel přede mnou, tak já tady jedu furt. Ty vole. OK, sorry. Tady máme nějaký takový starší baráky. Tady je to třeba takový zase
taky jako prostě prázdný, no, ale... A vesničky takový hrozně jako vzdušný, jakože nejsou vůbec takový útulný, jako jak bývají prostě třeba v Česku, jako stísněný, že jako na sobě ty baráky, a ona je to celkově pak takový příjemnější pocit prostě z toho je. Tady je to všechno takový moc otevřený, prostě jenom pár baráčků. Fakt jako zajímavý, jo. Teda dneska bude fakt dlouhý video, teda. Jsem asi trošku přehnal, ještě 275 km. Tam už se za chvilku budeme řadit zase, ale na dálnicu a to povalí, jo, ale jasně, oktávka nás tady předjíždí bez problémů. Jako je pravda, že jsme zvolili dobře, protože na dálnici bychom mohli jet těch 90, tady jedeme 80, takže zase takový rozdíl v té rychlosti není a člověk toho prostě víc vidí, no. A tady jsou prostě všude rovinky, jako jo. A tady jsme snad tady mohli konajet nějaký odpočívadlo, akorát se tam nedá teda jako spát. Tady máme 60, tak trošku zpomalíme. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vpravo. Ale jo, ta navigace je dobrá, takže si ho tam asi jako necháme. A už jsme zase na dálnici, takže tady můžeme to hezky rozvalit na 90. Autobus tam byl, aha. Asi nás pustil. Smůla. na kilometrů, za chvilku se budeme řadit na jinou dálnici a pak budeme zase sjíždět na jinou dálnici, ale už je to celkově takový, že se jako blížíme, no. A nemáme poškození, 1% poškození návěsu, jo. To kde jsme nabrali? Sjeďte vpravo. Tak to třeba vůbec ani nevím. To jsem si nějak vůbec jako neuvědomil, že bychom někde škrábli návěsem, ale to mě přijde divný. A myslím, že to se tam zrovna neřeší, že se tam řeší spíš to poškození toho samotného nákladu, ale ne návěsu. Sorry. Držte se vlevo. Opět, dostal jsem se konečně na 90 a už zase sjíždíme. Co, necháme to na těch 90? Nepřevrátíme se. Vypadá to, že ne? Dobrý. Tak, tady vyjíždíme do tunelu, takže zapneme hezky světla. Vypneme dálkový teda.
A už nám pomalu začíná zapadat slunko. Kolik je? 18.50, no ale to tam dojedem. To tam ještě stíhnem snad dojet. Jo, 146 kiláků, to už je nic. Burgos? To byl Burgos? Jo, to si pamatuju. To už jsem taky byl. Pak teda otázka, jak dlouho budem parkovat. To bych chtěl právě dojet za světla, protože to se bude hned líp parkovat, než když budeme parkovat za tmy, tyjo, s tím doublem. Tak, tady jsou nějací pomalejší. Takže předjedem. Naše první předjíždění s doublem. Doufám, že tam za chviličku není nějaký jeď, co je. Že tam není žádný sjezd. Ale nevidím nic v navigaci zatím. Pokuta za nepoužití světel, prosím. Jako už je musím použít, jo. OK. Dobře. OK. Tyjo, neměli jsme náhodou, kolik máme dostat? To jsme jako... Ne. To jsme jako utratili 80 tisíc za co? To jako bylo za ty pokuty. To není možný přece. Protože jsme vyjížděli a já jsem říkal, že dostaneme úplně stejně peněz, jak máme, že jo? A teď už tam není 80 tisíc, tam chybí. Cože? Nebylo to za pokuty, teď jsme dostali 3000 pokutů. My máme tu splátku vlastně, to jsem si vůbec neuvědomil, ajo. Tak to je ono. No tak aspoň vím, protože už jsem se trošku lekl, že jsme udělali tolik pokut. A my máme vlastně tu splátku, jo. Jo, 3400 km na kamionu najetých, no paráda. Jo, to slunko teda zapadá, kolik ještě? 78. Ajajaj, to asi nestihnem. Myslím si, že se setmí a já budu parkovat s tím doublem, tyjo, že jsem si to vůbec nastavoval. Já teda doufám, že se to aplikuje i na tuhle zakázku, že se to neaplikuje až na tu příští. No, uvidíme. A tak ono, ty rampy tam bývají docela dobře osvětlený. Proč tam zbrzdí? Jo, doufám, že tam nebude nějaká objížďka před tím městem, to by mě jak už asi hráblo, tyjo. To ne, to ježiš, že mi to vůbec napadlo, no, tak jsem, teď jsem to samozřejmě zakřikl, teď jsem to přivolal, takže tam určitě bude. Tyjo, a co vy tady jako? Jestli to tady jako co až to suje. Ten se mu lepí na zadek, to je s tím Passatem. No, to je bez šance, to prostě bohužel budeme parkovat za tmy. Ty vole, no to bude zajímavý. Jeď! A jo, tam je kamion. A on pustí i mě, no super, díky. Držte se vpravo a potom seďte vpravo.
Sjeďte vpravo. Ale máme to už jen kousíček, tyjo, to by se mohli, aspoň takhle by bylo, ale to už je asi jako pozdě. Tyjo, a teď najednou se fakt jako hodně setnilo. Aha, tak to jsem nemusel. OK, připravím se. Tady tohle stání jsem myslel. Tak tam určitě nahoře jsou solární panely. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tady? Ne, až tu další, OK. Odbočte vlevo. Ale jo, ještě trošku bude světlo. Teď mám trošku pomaličku, protože... Jaká tahle firma, že? Je to ona? Vitas Power. Jo, to je tady. OK. No a my tam teda máme... Tady máme zajet, ale to teda nevypadá, že to je... Já si myslím, že se to právě dá až na tu další zakázku, no. Máte popředku, ale já to udělám fikaně. Protože tady bychom se nestočili. Tak to udělám tak... bacha. Tak to udělám takhle. To je dobrý, vidíme jako svůj návěs, jasně. Teda přívěs. Takhle bychom měli být teoreticky úplně napřesno. Uf, že to teda byla jízda. Podíváme se. No, úplně paráda. Úplně paráda. Super. Takže si dáme, vypneme si hezky motor. Necháme si ty obrysovky takhle svítit asi. Tak, odpojíme návěs. ...801 km jsme nakonec, potřebný čas 56 minut. To by mělo být teda reálnýho času. 265 litrů paliva. A mám už 73. zakázku, jsem teďka teda odjel, OK, na VOTčku. A teda vydělali jsme 784 tisíc a 1197 exp. OK, tak dáme pokračovat. My si tady budeme vylepšovat takhle, jak jsem říkal, postupně nějaký ty ADR, aby jsme mohli přidat, co? Jo, my to jako nemůžeme, jo, takhle. OK, tak si tady dáme, ukaž, výbušniny, plyny, hořelavé. Dáme si tu první, dáme si prostě ADR, výbušniny, jasně. A máme 1,4 mega. My ještě z té firmy tady jenom odjedeme, ať se tady nemotáme chlapům. Co to budou třeba vykládat. Tak jasně, takhle rožneme. OK, tak mrknu se, vypadá to, že se tady můžeme v klidečku otočit. A tady je benzinka, no tak paráda, takže na benzínce zastavíme. A nebo je tady vpravo nějaký místo na zastavení, vidím. Nebudem se asi, ne, ono je to, ježiš, kam jedu? Ne, ono je to tady.
No, je to tady. A nebudem tam blokovat, pojedem na tu čerpačku akorát. Jo, aha, my to musíme tady obět asi. To je docela prudký. Tak a tady někde prostě zastavíme na čerpačce, dám si kafe, tak dále, stavíme asi spíš někde trošku dál. Tyjo, tady je imička, hustý. Stavíme maličko dál. Zastavil bych tady někde takhle u toho plotu. Tak, zpátečku tam hodíme. Tak, hezky těsně k tomu plotu. Tak, super. Takže zabrzdíme, vypneme teda světla. Vypneme motor. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, bylo to fakt dlouhý video, ale myslím, že to stálo za to, máme 1,4 milionu, takže můžeme krásně dál vydělávat, ať můžeme třeba splatit, buď to můžeme splatit tu půjčku, anebo si koupíme spíš nějaký vylepšení traku, možná už v příštím díle, podíváme se. Já jsem se chtěl vlastně podívat, no tak já se podívám rovnou, co máme k dispozici za to vylepšení, protože by tam mělo být něco novýho. Čekáme, jestli to načte, nevím, proč se to vždycky načítá dlouho. Tak, když tady vezmem Scaniu, tak tady máme úroveň 1. Jasně, takže úroveň 7. Nové předměty. OK. Jo, tak to jsou jenom tohle střešní, tady matice kol, nějaký kryty na kola a střešní nosiče, tak to je upřímně docela k ničemu. Tady jsme dostali 410. Pozor, pozor, to jako vypadá zajímavě, protože 410 by se nám docela hodila. 406 tisíc, něco za ten náš motor, tak by to bylo tak za 4 mega, no, za 300 tisíc. A máme 370, no, ono je to takový napováženou. Evo 40 koní, no, uvidíme. Já to teda nebudu zdržovat, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pro další videa dejte odběr a já se s vámi loučím a budu se vás těšit u dalšího videa. Tak, zdarec.